A Ivetu Bartošovou se vklínila Lucie Bílá. Podívejme se na ukázky. Kdybych měl použít názvy jejich nejslavnějších hitů, musel bych říct, že přichází Slunečnice v rytmu zrozená, paní Inka Zemánková. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, je to na vás. Obálka se jménem. Která je ta šťastná, trochu napětí, je to půvabná Iveta Bartošová. Mně nezbývá než dodat, že Iveta Bartošová získala 47 323 hlasy. Na druhém místě skončila Petra Janů s počtem hlasů 22 509 a na třetím místě Lucie Bílá s počtem hlasů 21 386. Děkuji pěkně, blahopřeju Ivetě a děkuji paní Zemánkové.